Ahoj, já vás vítám u tohle videa. A v tomhle videu bude mít dva nový LPS a mrhneme se na ně. Nebudu vám říkat, jaký to jsou, to uvidíte v tomhle videu. A pardon, jsem nemocná. A teda dívejte se na první, což jsou nejoblíbenější z těch LPS, teda jsou oni dva, z nich jakoby všech, který mám. Tak vám je teď ukážu a jdeme na prvního, že se nechte překvapit. Takže jako prvního tady máme tuto koli. Úplně boží, žádný poškození nemá. Byla na Mimi Bazaru, takže se určitě koukněte, doporučuji, je to taky skvělý krámek. A tak jediný, co mě vadí, je tady ta packa, protože má takovou nekvalitní a jinak to je jako všechno. Není to fakt pěkná je. A budu s ní natáčet, když tak nějaký takový minifilmík a takhle. No takže je takováhle a je úplně boží. Tak a jdeme na druhou. Taková mi tady nechám. A jdeme na druhýho, což asi úplně zblázní, což mi udělal ohromnou radost. Se podívejte. Je to tato roga, samozřejmě, ano, je to roga, oh my god, má takhle krásný zelený očička a jinak je celá růžová, aniže co mě chce se packa, vidíte, nemá tuhle tu packu na zemi, ale tuhle tu nemá na zemi, bych jedině musela mít takhle a jinak je úplně boží, vidíte, no takže to je ona a tyhle mi teda udělaly největší radost. Dostala jsem samozřejmě jenom dva tyhle a jsou úplně boží a samozřejmě se budu objednávat další, ale až budu mít zase víc peněz a to by bylo pro dnešní video všechno a ahoj do dalšího videa a ještě se tady s vámi rozloučí, no zapomněla jsem vám říct vlastně jméno. Takže tohle je pro začátek Karol a tohle je Emily. A zatím ahoj u dalšího videa, mějte se krásně, odběr, lajčík, koment, bych byla ráda a ahoj u dalšího videa, čus, čau, čauky.